Tady se obléká naša hvězda letošního roku. A partní ponožičky. Důkladně si prohlídněte. Zásadně botečky, exkluzivní boty. Ale musí se 10x nadechnout. To také dobře. A jak vypadá naše posilnění? No, ptáce už jsou skoro vyjezené, jak vidíme. Máme tu různorodé pochoutky. Dokonce uzená kýta. Tady jste vlad. Už je to několikátá zabíjačka totiž.